Ahoj, vítám vás u dalšího videa, které se týká světových náboženství. A dneska chci udělat takové malinké video o Scientologii, o pár novinkách, které se odehrály. Možná jste si všimli té bitvy, kterou Markus rozehrál s jinými youtubery a twitchery, já nevím, jak se to všechno jmenuje. Prostě s lidmi, kteří ho kritizovali na sociálních sítích a internetu. No a vytáhl proti ním, myslím, že tam byl Ducklock, Vidrail a nějaký ten Agraelus. No a všichni tři prej svoje videa odveřejnili o něm. Jo, on z toho slavil hrozný vítězství. No a oni teda udělali pak nějaký rozhovory na něj, no a byli na něj docela naštvaní, že jo. No a v pátek, no ve čtvrtek, já nevím, který den to byl, se Markusovi odblokoval live stream, jo. A začal streamovat a začal tam prostě hrozně do toho, jako jest do těch youtuberů, jak vyhrál nad nima. A najednou se mu tam začali objevovat prostě v chatu neustálý narážky na Scientologii. Já teda se přiznám, že jsem tam taky něco napsal. Ale bylo tam toho fakt hodně a hodně lidí do toho jelo a neustále mu kladli otázky. A on povídal a teď vždycky kouknul do toho chatu. A teď bylo vidět, tak jako něco se v něm hnul a zase začal žvát o něčem a čím dál tím více rozčiloval. Byl fakt úplně mimoňský, dostal tam hrozný strach. Ten stream radši pak nakonec mazal i z Instagramu, i z Facebooku, jo, teda máme uložený. No ale asi o den potom, nebo takhle, vyšlo video od pan Rady, ještě s nějakým dalším klukem tam byl, a udělali prostě veřejný video, který má teďka už prostě desítky tisíc zhlédnutí, je v trendujících, které odhaluje, že Markus je scientolog. A to jejich video je postavený na tom principu, že se snažili ukázat rozdíl mezi starým revoltou, tím, řekněme, mladým týpkem idealistickým, a mezi tím money hungry kaletou, který ho známe teďka z Double X. Jo. A oni vlastně vysvětlovali to, co se mezi tím stalo na základě nějakých příběhů a článků a všech výpovědí. Prostě jak Markus vstoupil do Scientologie a změnil se. To je naprosto fantastický. Myslím si, že tam zároveň je strašně moc prostoru, který ještě jde probádat třeba konkrétní aspekty všeho, co Markus má společnost s tou scientologickou církví, protože všechno, co ona říká, tak on právě taky říká, jo. Takže tam je nutný jako najít ty propojenosti, no a bylo vidět, jak na to hned zareagovali. Já jsem byl zvědavý, jak na to zareagují, protože jakmile se do toho zatáhla scientologie, tak to znamená, že už to jde do DSA, k tajný vlastně jako informační službě zdejší scientologický, kterou vede pan Voráček. Jiří Voráček se jmenuje, můžete se podívat. Je to mluvší scientologie a zároveň tady předseda DSA, který špehoval prostě ex-členy, já nevím co všechno, prostě vždycky na každého vyhledává špínu, já jsem si jistý, že sleduje asi tohleto video. A tak vás zdravím, pane Voráček. Moc se vám to nepovedlo, teda. A nepodchytili jste, teda. Tak já jsem moc zvědavý, co udělají. No a prostě Markus si odveřejnil profil. Takže teďka už jenom soukromě musíte ho sledovat, abyste viděli tyho bullshity, jo. Což samozřejmě navenek bude prezentovaný jako, že on nechce ty hejtry a bla, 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 bla. Ale je to jasný důsledek toho, jo. A já jsem to tomu Radimu psal, že tohle je ta moc těch velkých youtuberů. Oni to ještě zatím nechápou, jak moc důležitý je to, že oni expoznou jeho a že tím expoznou i scientologii, jo. Ale je vidět, že jedno takovýhle video velký, že moje videa nemá žádný dosah, ale jeho videa mají dosah. A je vidět, jak to způsobilo okamžitou změnu. Jo. A myslím si, že to je strašně motivující a že do toho prostě teďka musí jít. Jo. Všichni ostatní. A doufám, že půjdou. No a já jsem si říkal, že zkusím ukázat takový příklad. Já jako vždycky těm, kdo mají zájem, tak rozšířím disk o Scientologii, kde jsou různý materiály. A ono je možná někdy těžký se v tom vyznat, když tomu člověk úplně nerozumí. Jo. A já mám pocit, že lidi dost často kloužou. Ale to není jako by tím, že by byly povrchní. Třeba pan Rady zmiňoval, že ty základní věci, mýtus o Zenuovi, South Park, takže fantastický, jo. Ale tam jsou mnohem hlubší věci, jo. Já ho dneska přečtu, třeba mám tady příklad jako dokumentu, jo. Takhle vypadá. Tohle třeba jeden z mnoha dokumentů, který najdete naskenovaný na disku, jo. Jmenuje se to Hubbardova komunikační kancelář, to posílala. Jmenuje se to série polního člena personálu číslo 1. Polní auditoři se stávají členy personálu. Je to k rozmnožení, je to z roku 99. Je to k rozmnožení do všech misí, všem studentům, všem preclearům, všemu personálu, vyvěsit na nástěnce pro veřejnost a všem polním členům personálu. Prostě všem.
A teď, tady je prostě napsaný, polní auditoři se stávají členy personálu HCOPL z 26. března 65. polní auditoři a blablabla, polní auditoři se stávají členy personálu, zůstávají zrušeny. Jo, prostě ono to vypadá hrozně jako nudný dokument. Jo. A teď si řeknete možná, no tak to já přejedu. Ale to je právě důležité, že to nepřejedete. Já jsem se vám snažil i v těch naskenovaných dokumentech občas něco jako zatrhnout, abyste si toho všimli, jo. A tady je třeba právě bod 1, jo. Jmenování. Všichni auditoři úrovně HBA, to je prostě jako ten habárovský status, a výše, jsou tímto jmenováni polními členy personálu své nejbližší scientologické organizace. Nepožaduje se žádná klasifikace. Jejich hodnost je polní člen personálu, prozatímní v závorce. A okamžitě jsou takhle jmenováni a oni se pak můžou dát ještě jako oficiální členem. Teď, proč to tady čtu, jo? To je pro všechny teda auditory, kteří jsou nějaký tý úrovně, jo? Což jsou základní úrovně, prošly základníma kurzama a už jsou na těch stupních, jo? Auditorského mostu ke svobodě. Na takovémhle stupni je například, já uvedu příklad, jo? Ondřej Geršo. To je autor, nebo majitel současný, nebo tvůrce konspiračního serveru AC24. Já už jsem vám o tom říkal. A on, když se podíváte do jeho záznamů, tak zjistíte, že je auditor. Ono vždycky v manželských párech bývá, že jeden z nich je auditor a ten druhý jede po té druhé stránce. Jo. Najdete to u Vašourků, který jsou s Kaletou spojený. Jo. Tam je to zase, že ten chlap jede hlavní stupeň a jeho žena je auditorka. Jo. Ale prostě u Geršle je to naopak. Jo. Takže Geršle je auditor u úrovně... myslím, že 4 nebo dokonce možná víc tam měl. Teď si nejsem jistý. A co tenhle dokument teda znamená? To znamená, že když máme důkaz, že on je auditor té úrovně, tak to zároveň znamená, že on je polním členem personálu scientologické církve, nebo Sea Orgu. Jo? Prostě tady jako... běží to pod Sea Orgem, ale jakoby vlastně reálně teda to zapadá do... jako oni se stávají součástí těch orgů, neboli těch misií scientologie. To znamená, že vy, jakmile vystudujete kurzy, kde se stanete tím auditorem, neboli tím psychoterapeutem slash self-improvement hypnotizérem, jakmile tohleto vystudujete, tak to znamená, že automaticky se stáváte jejich členem personálu. A co to znamená například, jo? Účelem polního člena personálu je pomáhat L. Ron Hubbardovi a jeho organizaci kontaktovat, zvládat, zachraňovat a přivádět k porozumění člověka a tím národy země. Jo, ty jednotlivý národy. Pak je tady prostě, situace je taková, představa toho, že by praktik zavedl praxi auditování preclearu, blablabla. Dále jejich systém zabral 700 let, aby se dostali do bodu, kde by mohli blablabla. My ani nemáme, ani nepotřebujeme 700 let. Civilizace je úspěšná jen proto, že je to tým. My jsme tým. Máme udělat velkou práci. Potřebujeme na palubě každého. Jo, takhle to vlastně vysvětlovalo. Ten dokument pokračuje, jo. Vy si můžete probádat všechny pravidla, které tady pro ty členy toho personálu platí. Ale to nejdůležitější, co z toho teda vyplývá, je to, že každý člověk, jako třeba Geršel, mají za úkol a jsou povinni v rámci scientologie a jsou k tomu nuceni pomáhat, kontaktovat, zvládat, jo, všimněte si, zvládat lidi a národy země. Co to znamená zvládat, jo? Ve scientologickém slangu to znamená zvládat to, že oni kritizují něco, jo? Takže prostě zvládat se na... zvládat černou propagandu proti ním takzvanou, jo, neboli kritiku. Kontaktovat, jo, to znamená vlastně kontaktovat další lidi a vysvětlit jim, že mají dojít k L. Ronu Hubbardovi, jo. To znamená, že Geršlův cíl musí podle tohoto dokumentu, jeho povinností v rámci scientologické církve, když tam dál chodí na kurzy a věřte tomu, že oni si to hlídají, tak je kontaktovat další lidi, přivádět je, jo, a prostě zvládat vlastně tu propagandu a zachraňovat je tím, že je teda přivádí k tomu poznání. To je jenom takový jako malinký příklad. Fakt se probádejte klidně těma dokumentama. Skoro každý z nich by vydal na samostatný video. Já to, jo, se snažím dělat, ale
můj dosah je omezený. Ale to jsou všechno jenom takové střípky, které vám ukážou, proč a jak je, jak to vlastně funguje. Jo? Já jsem vám to už jednou vysvětloval, já nevím, jestli tady mám někde nějakou tušku, vydržte. Já mám propisku, když už jsme u takového videa, víte co, uděláme si tady takovou hru, jo. Já vám sem nakreslím pana Reichla, pak vám sem dám hnutí ANO. Mezi Reichlem a hnutí ANO jistě víte, že je propojení přes Havlíčka a přes tu jejich bioinovu, kde kasírovali na prostě nevyléčitelně nemocných lidech. Reichl má, že jo, propojení krásně s Kaletou, to je nám jasný. Jejich setkávání vzájemný, jejich vzájemná podpora, prostě jak si měří kokoty. Kaleta, že jo, je samozřejmě v týmu s HCAčkem, že jo. To je prostě Koleničková brněnská společnost, tam se školí jeho Optimal Energy, prostě všechno je tam takhle propletený, že jo, Kolenička si s Kaletou tyká a tak dále. No a zajímavý je, že v HCA pracuje je jistý Sergej Pavliuk, který teda má všechny Scientology na LinkedInu v přátelích. On je jejich specialista na LinkedIn a má za úkol jim dělat jako další spojení. Jo. A to jinak, když se podíváte na díl DVTV, tak to je ten zvláštní syn agentů KGB, který teda pracoval na trolích farmách a je propojený s Hrdličkou. A to je docela zajímavý, protože Reichl má taky propojení s Hrdličkou. Jo. Se nám to trošku zavírá. No a samozřejmě HCAčko, další společnost, která je důležitá, je Business Success tady v Česku. To je ta druhá hlavní scientologická společnost. A tam vidíme, jak pan Zachar a další mají taky zvláštní návaznosti. Opět tady figuruje Havlíček, který v Asociaci malých a středních podnikatelů a živnostníků působil docela dlouhou dobu. A Zachar tam právě začal dělat přednášky. Je tam propojení zprávy o tom, jak Zacharovo firma dělala školení v Imobě a dalších jako Babišovo společnostech. No a ve výsledku se vám to trošku jako propojuje. A teď si tam dejte ještě to AC24, který tady prostě konspiračně šíří neustále ty bláboli, který prostě tato skupina lidí cíleně udržuje. Je to fakt docela zajímavý. Mě by zajímalo, jestli... Jo, ještě vám řeknu takovou novinku, jo. Nedávno, jenom taková úplně náhoda. Prostě s někým si píšu o té Scientologii a teď ona říká, hele, já jsem chodila do... Já jsem chodila do školy s nějakou holkou, která byla dcerou majitele, no, ředitele prostě Novako. Jo, ty mraziny, prostě jak mají ty služby a tak dále, jo. Prostě mražený prsty, já nevím, co všechno, ryby. Prostě Novako. No a ona říkala, ona byla taková zvláštní, ona byla z divný rodiny a furt musela chodit na nějaký divný kurzy a tak dál. Nemohla to být taky scientoložka, bylo to takový celý divný. A já už jsem věděl, na disku máte různý příběhy různých mrazíren, který postupně od 90. let scientologové přebírali. Jak jsem si říkal, no tak to je dost možný. Jak jsem si říkal, no tak zkuste kouknout do registru, nebo ne, vlastně ani jsem jí to neříkal, ona sama. Vlastně jenom jsem jí ukázala ten registr a ona, no hned je tam našla samozřejmě. No. Takže to je docela jako zábavný, že teda víme, že prostě takhle aplikují věci jako prostě Novako, teda běží pravděpodobně podle těchto zásad. Jo, scientologové sami na své stránce tyjo, zveřejnili nějaký seznam, já nevím, kolika společností. Je tam i Pepsina, prostě všechno, co si umíte představit, kde už oni kdysi se prostě jim podařilo tam dostat a implementovali tam ty Hubbardovy principy, jo. Prostě spousta firm na tom už běží a teď je otázka, kolik scientologů tam vždycky je. No jo, tak doufám, že se vám tohleto video líbilo, že vás nějak ponaučilo a těším se na vás zase příště a dělejte všechno pro expouzování tuhle těch skupin. Já budu vděčný, když mě nějakým způsobem podpoříte, můžete se podívat do popisku, tam jsou různý způsoby a těším se na vás zase příště.